Tak milí moji na FB, asi se ptáte, proč držím tenhle ten kýbl plný vodou a co pak jsem si zase vymyslela bláznivýho. Já totiž jsem nic nevymyslela bláznivýho, ale vymyslel to můj kamarád. Představte si, že vlastně dneska já opravdicky mám narozeniny. Nebudu říkat, kolik je mi let. Někteří lidi vlastně mi říkají, že je mi 50, už když mi bylo 21 let, ale to není tak podstatná věc. Důležité je to, že od jednoho mého kamaráda, nebudu říkat, jak se jmenuje, Boris Deket, ne, já jsem to řekla, Boris, no ne, nebudu říkat, kdo to je, prostě mi koupil květinu. Jenomže on mi koupil tak velkou květinu, že já vůbec si nemohu, moment, já vám ji ukážu. Tohleto já mám za kytku. Tohleto je 30 kg, ale nekecám, opravdu. Takže najdete na tuhletu krávu někdy nějakou vázičku. To teda nenajdete mimo kýbl. No tak co jsem já udělala? Tak jsem si naplnila svůj kýbl na uklízení. Je plochej. I přestože je drahej. No. A má to v kýblu, jak se říká česky, že? No, tam to narveme. Protože nevěřím tomu, že někdo od vás doma by měl mít takhle velkou vázu na květinu. A ono to ani nedrží, tyjo. Tak mi poradte, co s takovou kytku, tětka. No. Drž, Mercho. Mercho, drž. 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 Pane, abychom snad nespadne. Prosím. Prosím. Zachovej klid. Jo, je klidná. Tak tuhletu nádhernou květinu jsem dostala já k svým narozeninám. Nebudu říkat, kolik je mi let, ale musím vám říct, že jsem strašně ráda, že mám tuhletu kytku. A můžete si psát, že jsem debil, blázen a to do mě to je úplně jedno, protože jsem šťastná, že ji mám. A všichni, kteří mají narozeniny, taky hodně štěstí, zdraví. Papa, ahoj.